Hello students, welcome to another Czech lesson, and this time it will be very personal because I will be telling about my vacation in Sicily. And hey, if you will not understand all the words, don't worry, you can switch on Czech and English subtitles down below using the gear icon. So let's do it and let's switch to Czech language right now. První den jsme přiletěli do Katánie. Chvilku jsme se večer prošli městem a zakončili to zmrzlinou v místní kavárně. Hned na první fotce vidíte mou ženu Lucku, tak už si s ní taky poznáváte. Zatím jsem ji ještě nepřesvědčil, aby účinkovala v nějakém videu, ale budu to zkoušet dál. Náš pokoj v Katánii měl obrovské stropy a byl takový honosný. Na procházce jsme viděli staré divadlo Teatro Massimo Bellini. A zmrzlina byla výtečná. Měl jsem pistáciovou a Lucka, myslím, nějakou ovocnou. Druhý den jsme si udělali takovou větší procházku po městě, obědvali jsme u tržnice a ty prsa vám potom vysvětlím. Tak tohle byla naše snídaně. Mňam, samé dobroty. Ráno byl v Katánii bleší trh. Nic moc tam nebylo. Hlavní náměstí bylo okouzlující. Podívejte na tu krásnou fontánu. Na fotce je taky Castello Ursino, tam jsme nešli dovnitř. Všimněte si, jak bylo málo turistů. Dobře, že jsme tam jeli až po sezóně. Vnitřek hlavní katedrály byl skvostný v barokním stylu. Mňam, čerstvě vymačkaná šťáva z granátového jablka. Na hlavním náměstí byl i obelisk se slonem. Tady je pár obrázků z našeho oběda. No a ty prsa svaté Agáty, všimněte si, že žena na obrázku nemá prsa a má je před sebou na misce. Je to trochu morbidní. Ona to byla mučednice, první křesťanka, a pro její víru jí mučili a přišla přitom o prsa. A dneska se v Katánii jí zákusky ve tvaru prsou. Zajímavé. Třetí den jsme se přesunuli na ostrov Vulcano. Čekala nás sopečná koupel a menší trek na malý vulkán. Jeli jsme trajektem a bydleli jsme přímo v přístavu. To je velký vulkán, sopka. Byl bohužel zavřený a jít se na něj nahoru nedalo. No a tohle už jsou fotky z našeho treku na Vulcanello. Nádherné výhledy. Čtvrtý den jsme jeli na protější ostrov. Ostrov Lipari. Je o dost větší, než je Vulcano. Nebylo tam až tak moc co dělat, ale z výšky, kde byl kostel a muzeum, byl moc pěkný výhled. K obědu byly samozřejmě těstoviny, nebo pasta, jak se říká.
a k tomu sklenice vína. Lucka měla risotto. Další den jsme byli na výletu na motorce. Teda byl to takový malý skútr. Viděli jsme krásné výhledy na moře. Pěkný kostelík a na konci byl maják. 6. den jsme se trajektem vrátili na Sicílii. Viděli jsme mys a přejeli do Taormíny. Měli jsme auto půjčené na celou dobu, takže to cestování bylo velice snadné. 7. den jsme strávili v Taormíně. Navštívili jsme antické divadlo s výhledem na Etnu a potom jsme jeli na pláž. Byl listopad, ale pořád to bylo na koupání. Tady na fotce je granita. Moc dobrá, taková ledová tříšť se šlehačkou. Den jsme zakončili pizzou. 8. den bylo další koupání u takového malého ostrůvku. A potom jsme jeli si prohlédnout soutěsku, která byla vytlačená lávou. Dokonce jsem se chvíli brodil i tou studenou vodou, abych ji blíže prozkoumal. Ještě jsme viděli klášter kapucínů. 9. den jsme měli na staré památky. Villa Romana byla moc krásná. Byly tam nádherné mozaiky, krásně zachovalé. Dost nám řekli o tehdejší době. Další místo bylo naleziště z doby 700 let před Kristem. Jmenovalo se Morgantina. Byla tam strašná zima, protože to bylo vysoko nad mořem. Ale bylo to taky docela zachovalé. 10. den jsme jeli do Syrakus. Byl to poslední den před odletem. Měli jsme krevety na grilu, na trzích a byly moc dobré. A je tam krásné náměstí se starou katedrálou. Některé sloupy byly původní, staré přes 2000 let. Nádhera. Po návštěvě kostela jsme zašli kam asi? Ano, do kavárny na granitu. To mi bude chybět. Potom jsme počkali na západ slunce a šli jsme si sednout do baru na aperitivo. To vám ke koktejlu dají ještě velmi štědrou porci jídla, co nám v podstatě vystačilo jako večeře. Následující den jsme odlétali v 6 hodin odpoledne, takže jsme ještě měli prostor navštívit pár posledních věcí. No, třeba jít na další granitu do našeho oblíbeného Bambaru. Po poslední procházce Taorminou
jsme vyjeli do Castelmola, což je taková horská vesnička. Úplně brutálně tam foukalo. Ale výhledy odtamtud byly famózní. Arrivederci Sicilia! Tak vám děkuju moc za to, že jste se dívali až do konce. A pokud máte vy taky nějaké zážitky ze Sicílie, tak to určitě napište dolů do komentářů. A uvidíme se příště. Ahoj!